Dobrý den, jmenuji se Radek Verdikula a nacházíme se v Holíně na náměstí, kde mám prodejnu potravin večerka. A tímto bych vás rád chtěl pozvat na kongres Sámoška, který se bude konat 8.6. v Olomouci. A tam bych vám asi povykládal něco o naší prodejně, jakým způsobem to děláme my a třeba to bude pro vás inspirací.